Zdravím, já jsem Superkrvaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. A tentokrát se středním britským tankem, který spíš připomíná těžký tank, na čtvrtém týru Matilda. No a o tom, že některé mapy jsou ideální pro některé tanky, tak o tom netřeba diskutovat. Ensk je právě jednou z map, která pro stroj, jako je Matilda, který je extrémně pomalý, je ideální, protože tahle ta mapa je opravdu malá, narazíte na nepřátele velmi rychle a je to i v Matildě tak rychle, že zapomenete, že máte nabity goldy. Přece jenom v té rychlosti, ve které pálíte, pak opravdu si nevšímáte toho, jestli pálíte goldy. Samozřejmě v Tier 5 bitvě Matilda se svým 40mm rychlopalným gunem nepotřebuje příliš goldit, kor když máte takhle BDR-ko tak jako napůl ze strany, na uhlováno to by pro vás neměl být problém. 121mm penetrace, 140 asi 5 z goldy. A vidíte ta rychlost toho poškození, prostě BDR-ko úplně rozloženo na atomy, no a KV1-čka. Ještě mi nějakých pár goldů zbývá, ještě jsem si pořád nevšiml, že nemám přebyto. A vzhledem k tomu, že vozím nějakých 20 goldů, tak zkrátka, než jsem si všiml, že palím goldem, tak už mám vystřílenou a teď už jsou to jenom APčka. Nechci schytat od KV1, už jsem od BDRka tam schytal, nebylo to sice úplně ideálně zahrané, ale tady je krásně ukázka toho, jak KV1 je ve své podstatě velmi pomalý tank, co se týče otáčení vůbec mobility, že dokonce i Matilda, která patří k těm šnekům, tak může KV1 obtočit. Pravděpodobně KV1 přišla v zápětí o motor, takže bylo to tím ovlivněno, no ale to nic nemění na tom, že obět se s Matildou KV1 zkrátka dá. KV1S také vůbec není problém, vidíte, že do toho předku, do té vrchní části podvozku také prostě probíjíte, 121 penetrace se základní municí zkrátka bohatě stačí. Mám sice nastříleno, mám sice jenom jeden kill, ale na to, že jsem čtyřka, tak do objemu damage to není vůbec špatné. Zkrátka Ensk opravdu svědčí tomuhle tanku, protože není nic horšího než nějaká obří mapa typu Prochorovky, kde sice můžete snipit, to dělo není jako nesnipivé, nebo není nevhodné vyloženě na snipení, ale zkrátka, když jsou soupeři na druhé straně mapy, tak už pak můžete mít problém. H20, ještě jednou trefím, po druhé už neprošlo a to bude z mé strany konec. Tam jsem ještě si pochutnal na tom Taipovi 95. Tenhle ten japonský papírák není pro Matildu vůbec žádný soupeř, protože on vás má problém probít a vy ho probíte úplně každou střelou a ta rychlost opravdu toho poškození, které rozdáte s Matildou, je enormní. V rychlosti ještě mrkneme na výsledky. Ensk, tankista hrdina pro Matildu, k tomu ještě velká ráže. To není úplně neobvyklé, byť samozřejmě v Tier 5 bitvě vás to může těšit ještě více, přece v těch čtyřkách to byste asi tuhletu medaili měli mít často pověšenou na krku. No a vzhledem k těm množství nepřátel, které jsem trefil, hodně jich tam bylo pětek, KV1, KVNS, BDR, KT1 Heavy. Tohleto všechno znamená, že Matilda je opravdu konkurenceschopná i v takovémhle Tier 5 zápase. Druhá tabulka ukáže více, nebo bude taková průkaznější. 1532 poškození, podívejte se, OI Experimental, pátý to tier, těžký tank japonské linie a 1033 poškození, sice 4 kily, on dává vlastně každou ranu za 300 a má daleko méně nastřeleného poškození než já s Matildou. To zkrátka svědčí o velké kvalitě hlavně toho gunu Matildy, protože samozřejmě v Tier 5 bitvě už ten pancíř tak dobře nefunguje jako proti těm trojkám, čtyřkám, ale můžete pořád ještě něco odrazit na rozdíl od spousty čtyřek. Pohled na poslední tabulku dá jasně najevo, že
mám proděláno nějaké 2000, zkrátka těch 33 tisíc, které vypustíte prostřednictvím goldové munice, jasné, že takhle byste toho mnoho nevydělali, kdybyste si počínali každou bitvu, ale stačí si všimnout, že střílíte goldy přece jenom u Matildy. Vzhledem k tomu času nabíjení 1.77 nemáte problém z goldu přepnout hned na APčka, ale musíte si toho všimnout a nebýt slepý jako já. Pak můžete v pohodě s Matildou vydělávat. Samozřejmě proti těm šestkám, tak to si musíte občas zagoldit, to zkrátka už se ani jinak nedá, protože s Matildou nemůžete příliš nepřátelé objíždět, to opravdu nelze, jestliže vaše maximální rychlost je nějaký 24 km za hodinu. Dobrá, tak to by byla krátce Matilda z Ensku a to už je všechno z tohle replaye. Já doufám, že se vám tahle ta krátká bitva na Ensku líbila. Budu samozřejmě jako vždy rád, když dáte tomuto videu like, případně budete toto video sdílet nebo dáte mému kanálu odběr, pokud jste tak ještě neučinili. No a také se můžete mrknout na recenzi Matildy, odkaz naleznete stejně jako tomu je v ostatních případech v popisku tohoto videa. Dobrá, to je úplně všechno, já se budu těšit u dalších recenzí, replayů a na vodu s vodkami.